Dobrý den, krátce. V tomto výukovém modulu si zkusíme vyřešit tuto kvadratickou rovnici. Když se na ní podíváme, opět je ve nestandardním tvaru a musíme ji dostat do tvaru základního. Jak na to? Takže můžeme si přivést jedničku z pravé strany na levou, ale hlavně musíme nejprve roznásobit tu závorku, respektive ji umocnit. A když se na to podíváme, jsou tam dva členy, takže použijeme vztah pro umocňování členu. V našem případě je to vztah A plus B do celé levo. Podle tohoto vztahu tuto závorku umocníme. Takže v vašem případě symbol A je symbolem X, takže A na dvou bude odpovídat X na druhou a symbol B je 1/2. Diskriminát vyšel záporný,
což znamená, že tato kvadratická rovnice nemá v oblasti reálných čísel řešení. Jinými slovy, se její řešení nachází v oblasti komplexních čísel.